Ahoj, tady se vezmeme dalšího a tentokrát už posledního pravděpodobně dílu z Captaina Spirita. No a dneska teda půjdeme dokončit tyhle ty úkoly, takže minule jsme tady pokročili s tím, že jsme udělali už tenhle ten, plus jsme dohráli ten příběh a máme tady už nějaký ten kostým, potřebujeme ještě najít tuhle tu helmu, aby jsme mohli nastartovat tohle auto. A tady se teďka zkusíme podívat do tyhle ty garáže. Takže uvidíme, co tam bude. These boxes been here forever. Tak nech určitě bude co zajímavého. Klíčky. Aha, takže jako tam nic jako nenajdeme. Dobře, protože nebo ty klíčky. Ne. A tady jsme taky nemohli jít, jo. Nemohli? Seek the magic key to unlock the portal to another dimension. Musíme najít ten klíč. Každopádně dobrá. Tak, a tady teda otevřeme tohleto. Co pak v tom bude? Co pak v tom bude? Magickou silou to nadzvedneme nebo otevřeme? Sezame, otevři se. Co pak tam máme? Nějaký baseballové kartičky. These are my favorite baseball players. Even if I don't understand the stats. Okay. Máme tady dekodér, tajný dekodér. Takže tohle možná budeme moc použít pro nějakou mapu. A my tamhle nahoře máme ty věci různý, že jo? V Prime horním rohu. Já nevím, jak otevřu ten inventář, moment. Takže ičkem se otevírá inventář a to mi jenom ukáže jakoby tohle, co máme. Jasně, nevím, teda ty klíčky jsou život proto, teď máme teda tohle. Teda nějaký dopisy. Harry did say mean things about dad, but I can't let him see this. Pane Erkinsne, chtěla bych... Ok, takže to je nějaký dopis jemu tátovi. O tom, že se tady nějak poprali nějaký kluci. Tady máme nějaký, nevím co to je, co americký prostě se známka ze školy. A to je všechno, až tady máme tohleto, comic strips. I loved watching mom draw her comics. Aha, takže to je komik, který nemalovala máma. Co tady vaříš sladkýho na Valentína? To je oblíbený jídlo? Pizza! Šťastný Valentína. Tak, půjdeme pryč. Půjdeme pryč a zkusíme najít ty další věci. Tady už podle mě teda nic není. Tady jsme prošli všechno právě kromě tady tohohle, protože to jsem ještě předtím nevěděl právě jak se to dělá. Co pak to máme tady? Zase s tím stromečkem a teďka tady můžeme jít někam dovnitř. Nějaká lotěho, co to bude, nebo co to může vejít. Uvidíme. Okej. Aha, máme jít dopředu. Co pak tu na nás číhá? Go right, left. Tak půjdeme dole. Co tady sakra bude? To je takový tunel prostě, který nevede. Půjdeme znova doleva. Vždycky musíte na stejnou stranu. A nebo budeme chodit do kolečka, to je taky možný. Pravděpodobně chodíme jenom do kolečka, nic tu není. A nebo ještě můžeme teda zkusit doprava. Jestli tady něco bude. Au, něco s mapou? Nevím, každopádně asi tady nic nenajdeme. Tak, máme tady novou věc. Co pak tady bude? A dobře.
Dobře, v tom případě jsme tady magickou silou rozhořeli krab a já se teďka snažím najít prostě nějakou věc, kterou bych mohl použít. Různě tady prostě procházím všechno, co vypadá, že by něco mohlo udělat, ale zatím nic, možná tady něco v pokoji. Tady máme zbraně, tohle, tady se ukneme na tu mapu, jestli tady něco můžeme udělat, jasně, teďka tam můžeme dát tamto, jasně, tohle. Aha, takže teďka to musíme nějak narotovat. Ne, to jsem nechtěl. Narotovat a dát tak, aby to bylo správně, takže... Už jsem to udělal. Aha, takže teďka už tam konečně se může vydat tam, jak jsme byli. Tam totiž bude poklad. Takže tam teďka můžeme se vydat. A je tady ještě něco, co bychom mohli udělat, co máme teďka v inventáři. Mapu už nemáme, furt máme ty klíčky a máme ještě tu cigaretu, pokud se nemýlím, že to je ono. S tím by se mohli něco tady udělat, těžko říct. Furt musíme odemknout ten telefon, ale tady, takže tohle co budeme mít, jakmile tam půjdeme, potom musíme dělat tady tu helmu nějakou a uvidíme. You can't win this battle, Noctarius! It's already over, Power Bear! Don't let Mantroid control you! Nobody controls me! Mantroid is my leader, and he wants you to die. Give up now. We don't have to fight. You're not the boss of me, Power Bear. Okay, takže dáme Y Mantroid. Mantroid is your boss now. Why did you join his team? The same reason you joined Captain Spirit's team. To win. Captain Spirit has helped the world over and over. Liar! Where were you and Captain Spirit when Mantroid saved my life? Huh? Good guy? Shut up. Shut up! How many times do I have to stop you? Until you do stop me! You do this. I can't move. Captain Spirit, please come to my aid. I can't defeat Noctarius on my own. I can't. Captain Spirit. Destroy him. Jasně. Zničíme ho prostě. Hello, Power Bear. I'm here to finally destroy Noctarius. You never fail us, Captain Spirit. No, you can't do that to me. I'm just a puppet. Then let's cut your strings. No, don't. I give up. Jo, zničíme Noctoria. Help me, master. You can't kill me. You said you don't kill people. A je po něm. Je po Noctroidu, jak se jmenoval. Ale pořád máme Mantroida. Our team is going to win every battle. OK, takže medvídek s naší pomocí vyhrál. Dobrá. Tady už nemůžu vůbec nic najít, co by tady mohlo být. Hele, z okna jsme se ještě nedívali. Nebo dívali, já už nevím, jestli to nepamatuju. Aha, tam už jsme byli, to samozřejmě v tom domečku nahoře. A tady podle mě už jsem prošel všechno. Ještě můžeme zkusit tady míč. Hodíme ho, šup, tref se. A tak to bylo hodně špatný, OK. A s naší novou mapou se teďka můžeme teda snad vydat už přesně za pokladem. Doufám, že ho teďka najde, že jsem vedla ta mapa. Měla by, jak tam bylo to X-ko, že jo, takže... Doufejme, že jo. Tentokrát zkusíme jít třeba rovnou doprava. Ono na tom asi úplně nesejde. Tak, kam se dostaneme? Nikam. No tak.
Zkusíme jít doleva. Zkusíme jít doleva. Come on. To vůbec nic, jo, to je... Kam teda ta mapa sakra vede? Těžko říct. Doleva, doprava, doleva, doleva. OK. Doleva. Doprava. Znovu doleva. A teď se ukáže znovu doleva. Yes. Yes. Konečně. Konečně. Konečně je to docvaklo. OK, co pak tady budeme mít? Aha, aha, východ. Super. Wow. OK. Co pak tady na nás čeká? Já radši zase budu mluvit kvůli té hudbě, protože to je hrozný. Nějaký poklad tady máme? Nebo něco? Co? Máme ho? Nemáme ho? Máme, super, takže tady máme zakopanou truhlu k pokladu. A máme tady nějaký obrázky teda. Máme, předpokládám. OK. Tak, ještě něco? Další fotka lomeno obrázek. Ten komiks teďka zase. Sobotní úkol. OK. Další různý obrázky, který kreslila ta máma. Dobrá, dobrá, Merry Christmas. OK. No, tak bohužel no. Tady má teda nějaký vzpomínky na mámu schovaný, zakopaný jako poklad. OK. Tak. Super, hudba. Ne, hudba ještě nepřestala rád, sakra. Fíjů máma. Dobrá, každopádně máme tady poklad hotovej, ale v tom případě ještě nevím teda, co máme udělat tady s tímhle tím, protože to furt nemáme. OK, a hlavně potřebuji najít tu helmu, aby jsme se mohli vydat do toho auta, dobře. Zkusím najít helmu. OK, vynášíme teďka odpadky, respektive recyklujeme. A to je všechno, co jsme udělali. Dobře, ale já se tam zkusím ještě tady vrátit ven, protože jestli ty plechovky náhodou nejsou plechovky, jestli nemůžeme použít na něco, setup, jasně, může, protože to je tady jeden z těch úkolů. Dobrá. Zkusíme tady schodit plechovky. Tak. Dáme si je tam. Tak, a jdeme se trefit. Tak. A... šup. Yes. Boom. Tak, zkusíme znova. Shodíme všechny. Tak, šup. Tak. Poslední. Doufujeme, že poslední. Pokud si úplně šíleně neminu. Dobře, tak jsem minul, nevím, jak to minulo, když takovouhle proletěla i tou druhou, ale dobrá, tak ještě tu jednu a šup, výborně. Super, takže máme i další úkol, tak to je super, máme teďka tady plechovky, takže furt ta helma, tohleto úplně furt nevím, protože už jsme jednou tam něco s tím sněhulákem dělali, ale dobrá. A tak ještě tu mapu a tohle co. This could make a pretty good helmet. Tohle můžeme konečně použít na helmu, super. Tak, ver, super, konečně jsem to našel. To prostě, já jsem furt hledal prostě něco jako nějaký jako helmovýho jako tvaru, ale nakonec to bude z alobalů a nějakých, nevím co to má.
Nevím, nějaký sušenky, nebo co to je, nějaký tyčinky. Dobrá, máme tohleto a teďka můžeme jít i do toho auta. Alespoň doufám, že to půjde. Tak, nastartujeme auto. What? Když už máš ten kostým, nebo ještě co ti chybí? Přitom už učky, když už to všechno máme, ne? Nemáme, jo. Zajímavý. A tady tohle co furt nic? Ne, ok. Now that's a superhero. Tohle je superhrdina. Dobrá. Tady už v koupelně nic nevidím. Můžeme se tady podívat na samolepky. I can't believe Dad let me put these stickers here. Maybe he likes them too. Ok. Tady je klíč do garáže. Super. Otevřít. Konečně. Co pak tam bude? Budeme si moct dokončit naší helmu? Nebo něco víc? What made that noise? Nějaký zapínač máme. Dobrá. Co pak tady všechno máme? Zámek. To nevím, jestli znáš kód, ale... já ho úplně neznám, takže... Těžko říct. Přijuči, co tam bylo? Nic. Dobře. Možná ještě luk. If Dad used a padlock, he wants to keep me out. Počkej, pět. Cože? Pět. Sedm. To asi ne, co? Jenom já nevím, proč tam bylo tak zvýrazněný. asi nic. Dobře. Co pak máme zde? Now I can color Captain Spirit just like my drawing. Ok, super. Takže to použijeme. Zase nějaká hudba, bože můj. Ale dobře. Kde to jsme? Awesome, něco. Wow. Už máme hotový určitě kostým. Drsnej je. Všude šle a plameny. To je prostě Captain Spirit. OK. Super, takže už bych typnul, že máme hotový kostým. Pokud ne, tak nevím. Yes, máme ho. OK, takže máme kostým a teďka musíme tady ještě to prohlídnout. Jestli tady se něco nachází. Aha, dobře. Nějaký knihy, ne knihy. Staré jiné knihy, ale krabice. OK. I'm gonna go to art school because I don't get this one. I'm too young. OK. Dobrá, každopádně to nám moc nepomůže v plnění úkolů. Dále nějaký boty turistický. Dad never threw away mom's hiking boots. Good. A nic už jinýho tady nevidím, kromě toho zámku. Který teda... If Dad used a padlock, he wants to keep me out. Nevím jak ho odevřeme, ale dobrá. Tak, tentokrát už snad konečně můžeme nastartovat a odjet. Už si jdu pro té mentroide, nastartujeme. Které jste dušené na pedály. This is Captain Spirit, you copy. Are you there, Sky Pirate? Captain Spirit, I read you loud and clear. Are you sure you want to go on this dangerous mission? Don't worry about me. Mantroid is the one in danger. Gotta do a quick system check first. Okay. Instrument panel, check. Force field, check. Máme pole kolem sebe silový, super. Windshield wipers, check. Everything looks good. Start the launch. We're going faster than light speed.
What's that ahead? Oh no! Meteor shower! Turn on the force field! Too late! Emergency! SOS! Crash landing! Ah! Oh no! Co se stalo? Co pak se stalo? Narazili jsme. Narazili jsme. Never mind. I landed safe. Time to explore. OK, takže půjdeme za Mantroidem. The planet is so dark and the sky is so red. Like blood. Whoa. No wonder Mantroid lives here. But how could anyone live here? It's kind of sad and lonely. Dobrá, takže se vydáme najít Mantroida. Hele, ale tak Mantroid jako je vybavený celkem, má tady lampy. Takže to je dobrý. What's that sound? Kde pak seš? Something's coming. Or somebody. Mantroide. Jak se opovažuješ přicházet na moji planetu? Ukaž se nám, Mantroide. Nechce se nám ukázat. Jdu tě rozdrtit. Možná je to všechno tvoje chyba. Dobře. Jseš moc slabý na to se mnou bojovat, kapitáne idioté. Tentokrát se ode mě nedostaneš. Nemusím se od tebe dostávat, protože jsem všude. Bojuj se mnou místo toho, aby se skovával. Tak. Tak, Mantroide, ukaž se nám. Nemůžeš to vyhrát, naháníš duchy. Už mě to nudí, ukončeme to. Ne, nemůžu tě nechat žít. Yes, zvedneme se. Pojď. Musíme porazit Mantroida za každou cenu. Nice. Mantroid. Ne, Captain Spirit umřel. A nebo ne? Nebo ne? Možná to všechno byl jenom sen a Mantroid je mrtvý. To my nevíme. You will pay for what you did, Mantroid. Zaplatíš za to, co jsi udělal, Mantroide. Přísahám. Okay. Takže už jste byli na Mantroidově planetě. A ještě pořád musíme tady udělat tuto mapu. A mobil a tady tohleto s tím sněhulákem. Dobrá.
Jaký grafity to je? Je tady bylo grafity, jasně. Jasně, ale už tam očividně není. Houpačka. Moc nebezpečný na to ji opravit, no bohužel je zničená. To je nějaká díra. Looks like we had a visitor. Okay, tak to s nám to řekli hodně jako. Looks like we had a visitor. Dobře, tak to mi úplně moc nepomůže. Už se na tohle to přišel, to jsou ty hračky tady na zemi, dobrá. Here comes the shark. špatný tačítko, ale jasně, takže musíme teďka tady zahrát s těma hračkama. A porazit Mentroidovi pomocníky. Look out, here comes the evil car. That pedestrian better get out of the way. Dobře. Intervín. That was your last ride, Shark Stinger. Yes, Captain Spirit saved us. Captain Spirit nás zachránil. Yay. Okay. Jasně, teďka tady máme víc vybarvenýho, co pak máme tady, nic, tady taky ne, kde pak byl někde tady, ne, tady už asi není. At least the forest warrior protect me from the snow ghost. Yes, už jsme to dokončili, konečně, ještě jsem si musel podívat tady na tuhle postavičku. Super, takže furt nám chýjí akorát Snowmance a tady zahrát si tohleto, dobrá. Come on. Hello? Mrs. Reynolds? To je. Hello? Zvuky. Okay. Dobrá. Come on, já vůbec nemůžu najít nějaký ten pin k tomu mobilu, kde se kraje. Mohl by ten pin být 2005 jenom proto, že vyhrál tady šampionát v basketbalu. Můžu to zkusit, jako dávalo by to smysl, ale netuším. 2005, prosím. Ne. Ještě mi napadlo, že tenhle ten zámek by mohl používat tu 2005, ale jinak nevím, jako... Tipnul bych si, že by to tak mohlo být, protože prostě proč by to tam jinak psali. A je taková věc, kterou by jako... by šlo používat. Yes! Nice, super, tak co tam bude? Co se tady ukrývá? Firecrackers, tady je skoval, jasně, podíváme se na ně, co vám o nich řekne. Okay, a vezmeme si je. Now I'm ready to rock. Sorry, Dad. Nice. Co tady, tohleto? Takže tohle asi myslím, že ta máma, že těžko říct. I know Dad spent a lot of money on the funeral. Okay, a tady mám ještě prarodičův dopis. I wish we saw them more. Okay, takže to je tady všechno. Můžeme teda použít ty firecrackers třeba na tohle. Protože jinak těžko říct, co s tím sněhulákem. Protože už jsme ho minule, že něco s ním dělali, jsme nějak opravili, dostavili. A uvidíme, jestli tentokrát to něco se nám nabídne. Yes, blew up. Necháme ho vybouchnout. Oh yeah. Takhle to bych blízko teda nestál. Jako... Boom. Nice. Nice, urůchli jsme ho. Super. Super. OK, takže dáme tohle z toho. No a tohle z toho se přiznám, že jsem si musel najít na internetu, protože to prostě absolutně netuším, jak bych měl udělat sám.
A ani pořádně furt nechápu, jakože co to číslo má dělat, ale prostě to je něco, co má dočinění s tou hrou. A jakmile tam doběhneme, tak ho zadáme, je to strašně dlouhý. Takže uvidíme. A prý jako hodně lidí to nějak nedává, takže uvidíme, snad nejsem jako jediný, jako který to nedal. Ale dobrá. Takže poslední věc, jdeme tady zahrát tamto hot dog, nebo jak se jmenuje. Takže mělo by to být 4, 2, 9, 8, 3, 2, 9, 4. Yes! Yes. I can hack any system. Můžeme hacknout jakýkoliv systém. Super, super. Takže můžeme si tady zahrát, jak jsem řekl, Hot Dog Man Mustard Party 2. Mhm, takže jasně. Tak pojď. Žum. Taký Flappy Bird tohleto. Nebo Jetpack Joyride, to je lepší. Super, 16, 17, dáme high score, co? OK, tady jsme přibrali nějakou tu. Tam to byl high score 256, pokud se nemýlím. Takže zkusíme to nabrat. Je to celkem těžký, ono se to nezdá teda. No tak, nesmí nás nic uškvařit. Ne. Oh shit. No nevím, jestli tam high score 256, je to celkem dost těžký, až se v půlce přesně. Dolů, nahoru. Dolů, nahoru, 180, no tak. Pojď. 206, come on. Tady, dolů. Nahoru. 267, to jsme dali high score, nice. New high score, tamhle to máme. Dobře, tak já už asi tady umřu, aby jsme tady už neběželi do konečna, ale dali jsme high score a to si myslím, že se cení, když jsme teda sami to high score nedali. Každopádně, tohleto, pokud se nemýlím, bude všechno z této hry, protože jsme dodělali úplně všechno, co tady máme. Dohráli jsme celou tuhletu hru. Já moc doufám, že se vám tenhle ten let's play z té hry líbil. I když samozřejmě nebyl tak populární jako ostatní videa na mém kanále, ale rád jsem to natočil pro ty lidi a i pro sebe, kterým se to líbilo. Každopádně, tohle už teda bude z tohoto let's play je všechno. A já se budu těšit u dalšího videa zase někdy. Takže čus!